Já bych vás chtěl rád přivítat jménem Arniky. Jsme rádi, že se nám podařilo shromáždit takovou zajímavou škálu, paletu hostů. Moc na ty příspěvky těšíme. Věříme, že ty příspěvky obsahují opravdu řadu v tuhle chvíli aktuálních témat. Některé jsou obecnější a takové jakoby filozofičtější v přístupu k tomu městu. Některé jsou naopak více konkrétní. Více se budeme ukazovat třeba nějakou dobrou praxi v územním plánování. Máme tam představení studie a čeká nás i představení dosavadního postupu v přípravě metropolitního plánu, takže na všechno jsme určitě moc zvědaví. Jsem moc rád, že všichni řečníci souhlasili s účastí a mají připravené příspěvky a já bych vám asi jenom popřál inspirativní konferenci. Věřím, že nám všechno technicky bude fungovat tak, jak má a že se dozvíme spoustu zajímavých informací a zažijeme podnětné diskuze. Takže přeji vám hezký den. Já moc děkuju Václavovi. Teď už si představíme ten dnešní program. Já se ještě za začátku omluvím za to malinké zpoždění, které jsme na začátku nabrali. Teď nás čekají dva dopolední bloky a dva odpolední. Za chvilku začne ten první blok s názvem Udržitelné město a jeho občané, kde přivítáme tři hosty, které už za chvilku představím. Potom od 11.30 do 12.45 bude následovat blok Principy tvorby udržitelných měst. Pak bude obědová pauza a po ní navážeme blokem Budoucnost pražského plánování, který začne ve 13.30. A celou konferenci uzavře blog, který se bude věnovat praktickým příkladům jako možné inspiraci pro Prahu, a který můžete sledovat mezi 15.15 a 17. hodinou. Podrobný rozpis celého programu najdete na facebookové události konference. A po celou dobu trvání můžete klást přednášejícím dotazy, za které budeme, a teda hlavně oni, určitě moc vděční. Otázky můžete psát buď to do chatu na Zoomu, nebo na YouTube, nebo do komentářů na Facebooku, podle toho, kde nás právě sledujete. A já už bych teda teď představila hosty prvního bloku. Prvním hostem a prvním řečníkem bude profesor Karel Majer, architekt, urbanista a územní plánovač a pedagog na Fakultě architektury ČVUT v Praze a na Fakultě životního prostředí České zemědělské univerzity v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Tak. Dále vítám architektku Pavlínu Suchou ze spolku Architekti bez hranic. Dobrý den. Dobrý den. A třetím hostem bude architekt Petr Klávště, urbanista a pedagog na Fakultě architektury ČVUT. Já jenom dodám, že... Dobrý den. Pardon, dobrý den. Já jenom dodám, že ve všech těch blocích to bude probíhat tak, že proběhnou vždy ty tři prezentace a pak bude následovat diskuze, ve které doufáme, že dojde na vaše dotazy, případně máme nějaké připravené. Takže teď už předávám slovo panu Karlu Majerovi. Dobře, děkuju za slovo. Musím se nazdílet tady svou prezentaci, která by měla být o udržitelném městě a udržitelném plánování. Doufám, že to funguje. A pustím se do toho. Na začátek omlouvám se, bude to takové trošku školomecké opakování, to jistě všichni víte. Co je považováno za udržitelný rozvoj, se považováno za udržitelné. Nicméně asi je třeba zopakovat, že vlastně udržitelný rozvoj, udržitelný život je způsob rozvoje života lidské společnosti, který propojuje hospodářský pokrok, společenský soulad a plnohodnotné zachování životního prostředí, toho fyzického prostředí. Takže tady je, to je zase takový známý schéma, který ukazuje, že tedy ten pilíř ekologický, pilíř ekonomický a pilíř sociální, tam, kde se teprve protnou, tak tam vlastně můžeme mluvit o udržitelnosti. No a jistě všichni známe také definici, která říká, že udržitelný rozvoj uspokuje potřeby současné generace, aniž by oslavoval možnosti dalších generací naplňovat jejich vlastní potřeby.
Tak to je samozřejmě věc, kterou asi všichni známe a já to tady zdůrazňuji, protože budu jako dál to odvíjet od těch třech pilířů. Když se podíváme na město, z hlediska ekologického, tak město, jak dneska existuje, je vlastně otevřeným systémem nějakých toků, nějakých zdrojů a energií, kdy to město samozřejmě je zároveň místem, kde se něco produkuje, kde se něco vyrábí, to znamená, do toho města proudí nějaké suroviny, z nich vznikají nějaké výrobky, které částečně zase vycházejí z toho města ven. A samozřejmě, protože jsme v informační společnosti, tak do města vstupují data, z nich tedy to město ve smyslu těch občanů vytváří nějaké informace, které zase exportuje vlastně někam ven. Když se ale na to podíváme z hlediska jaksi těch věcí, které to město potřebuje k tomu, aby fungovalo, tak tahle to je jakési schéma. Město, které má zhruba 1 000 000 obyvatel, spotřebuje denně obrovské množství vody, potravin a paliv a také vypouští do svého okolí nebo do toho prostředí velké množství splašků, odpadu a plynných exhalátů. A to je vlastně princip města jako otevřeného systému, tak jak města vlastně fungují. V době, kdy ta města měla 4 000, 10 000 obyvatel, tak samozřejmě ty objevy byly podstatně menší a tudíž také to množství těch toho odpadu bylo podstatně menší a bylo možno ho jaksi nějak se ho zbavit. Tak jak ta města rostou, tak samozřejmě ty odpady a také ty zdroje vyžadují daleko větší zázemí toho města a je to čím dál tím náročnější. A začínáme s tím mít trošku problémy. Čili z hlediska udržitelné ekologie města by bylo dobré, kdyby to město přešlo alespoň částečně do nějakého uzavřeného systému těch toků, kdy velké množství toho, co to město vyprodukuje a co by normálně jaksi vyhazovalo někam za hradby, tak se stane zase novým zdrojem a bude se dále používat. To je samozřejmě teorie. Když se podíváme na ekonomický pilíř udržitelného města, tak už vlastně nevydržíme jenom s tím městem a musíme začít mluvit o nějakém funkčním regionu, protože to město samo o sobě už dneska je vždycky součástí nějakého širšího prostoru. A co jsou potom tedy ta kritéria ekonomicky udržitelného města alias funkčního regionu, tak určitě to prosperita a k té prosperitě, k té udržitelné prosperitě přispívá, pokud to město, ten region má ekonomiku diverzifikovanou, to znamená, je tam co nejširší škála různých činností. A v rámci toho regionu je samozřejmě možná nějaká specializace těch jednotlivých míst, která spolu nějak operují. Dalším požadavkem je vyváženost. Z hlediska urbanistického se především jedná o vyvážený vztah mezi počtem obyvatel, počtem pracovních míst v tom funkčním regionu, což je podmínkou k tomu, aby ti lidé nemuseli dojíždět na nějaké velké vzdálenosti, což z pravidla vede v další fázi, třeba v další generaci k tomu, že ti lidé se tam přestěhují, tam kde ta práce odejdou prostě z toho regionu, za prací někam jinam. A dalším urbanistickým požadavkem je přiměřená intenzita využití toho urbanizovaného území. O tom, co je přiměřená intenzita, se vedou nekonečné spory. Dneska je tendence spíše uvažovat o tom, že ta intenzita by měla být vyšší než ta, která je v současné době. K čemu tu přiměřenou intenzitu trošku vyšší potřebujeme? K tomu, abychom dokázali efektivně vybavovat ten prostor urbanizovaný fungujícími veřejnými infrastrukturami, dopravními, technickými, občanskými. Pokud je ta intenzita nízká, tak to vlastně ekonomicky nefunguje. No a protože je to ekonomika, tak samozřejmě se jedná také o peníze, jedná se o rozpočty a investice. A tady k udržitelné investiční aktivitě města patří taková aktivita, která umožní nejenom teda ty věci postavit, ty investice, jak si investovat, ale také dlouhodobě provozovat ty infrastruktury, které vlastně to město vlastně tou investicí pořídilo. A dalším kritériem je únosné zadlužení městského rozpočtu, zase co je únosné zadlužení
o tom také samozřejmě jsou nekonečné diskuse. A co jaksi už míří spíš do toho pilíře sociálního je, že by vlastně to rozložení daňových výnosů a výdajů obcí ve funkčním městském regionu mělo být spravedlivé. To znamená, že by neměli jaksi občané z jednoho kouta doplácet na občany druhého kouta. Ať už to myslíme jako kout jaksi prostorový, anebo třeba sociální. No a v posledních už možná desetiletích narůstá další kritérium udržitelnosti města, a to je rezilience. Rezilience je pojem, který nemá v podstatě český přesný ekvivalent a dá se to přeložit jako pružná odolnost. To město by mělo být odolné nějakým vlivům, které nastávají, které jsou mimo jeho kontrolu. K tomu potřebuje robustní systém infrastruktur a potřebuje diverzifikovat ty obslužné zásobovací systémy. Tak to bylo o ekonomice a teď posledním pilířem je pilíř sociální a tady máme tak trošku jako pořád nejasno, jak to vlastně spočítat, jak to vlastně zjistit. Rozhodně víme, že k sociální udržitelnosti patří sociální soudržnost a sociologové nám řeknou, že sociální soudržnost je podmíněna tím, že znám ty druhé, že se neuzavírám do své bubliny. A město je vlastně odjakživa místem soužití různých sociálních skupin, různých generací a různých etnik a ras. No a dalším kritériem sociální udržitelnosti je sociální spravedlnost. Urbanisticky my si můžeme přeložit jako rovnou dostupnost práce, škol, zdravotnických zařízení, sociálních služeb, zeleně, veřejných prostranství, ať už dostupnost jaksi fyzická, anebo dostupnost faktická, to znamená, jestli mě tam pustí, nebo mě tam nepustí, jestli se tam dostanu, nebo se tam nedostanu. Jak se vlastně prostorově rozmisťují některé sociální a demografické skupiny obyvatel, omlouvám se, je to velmi zjednodušené schéma, kde to město, to je teda tady tenhle ten obdélník, a v tom městě žijí bohatí, žijí tam střední vrstvy a žijí tam chudí. Tak to bylo, jest a bude. A součástí všech těch tří skupin, na které jsme si to rozdělili, sociálních, jsou taky migranti a jsou taky seniori. Vypadá to tak, aspoň v našich podmínkách, že mezi seniory a mezi migranty je nejvíc těch chudých. A těch bohatých je tam relativně málo a ti různí lidé bydlí v různých částech města. V centru bydlí především bohatí a potom, jak se vzdalujeme od toho centra, tak máme nějaké uzavřené enklavy v těch lepších čtvrtích a tam zase žijou hodně ti lepší. V suburbánních satelitech žijou především ti mladí ne-migranti a tak dále a tak dále, až to končí vyloučenými lokalitami, kde zase nejčastějšími obyvateli vyloučených lokalit jsou seniori a chudí migranti. Čili takhle nějak to město vlastně vypadá sociálně. My si to velmi často neuvědomujeme a ten vývoj směřuje k tomu, že se ty hranice jaksi spíš posilují, utvrzují, než že by se to nějakým způsobem mísilo. A teďko tedy přejdu k tématu, kdy je plánování města udržitelné, zase podle těch třech pilířů, ekologicky. Můžeme říct, že je to tehdy, pokud dokáže zlepšovat nebo aspoň udržet kvalitu životního prostředí a pokud preferuje uzavřené systémy toku zdrojů, tak jak jsem to říkal na začátku. Ekonomicky, pokud dokáže zlepšovat anebo zase zachovat alespoň konkurenceschopnost soutěže s jinými městy a pokud preferuje robustní a odolné infrastruktury. To jsou vlastně věci, které už jsme všechno říkali. A sociálně
tady jsem to trošku zjednodušil, je to tehdy, pokud to plánování dokáže přesvědčit obyvatele, že to plánování je pro ně potřebné a prospěšné, že jim ho teda nevnucuje. A teď je otázka, jestli Praha udržitelné město. Tak Praha má zhruba ten milion, ona má milion a čtvrt milionu obyvatel, takže je Praha udržitelné město? Moje odpověď je, že ano. Ano, ale pouze potud, pokud může čerpat zdroje, vodu, potraviny, energie a také pracovní síly ze svého zázemí, a zázemím Prahy je především Česká republika. A ano, z hlediska odpadu, pokud může ten vyprodukovaný odpad likvidovat ve svém zázemí, a tím zázemím té Prahy je opět Česká republika. Takže vlastně ta udržitelnost Prahy je vykoupena tím, že vlastně, a teď to říkám jako Pražák, že ta Praha svým způsobem žije, jak si nechci říct na úkor, ale žije ze zdrojů ze svého zázemí. No a teďko samozřejmě se nabízí otázka, jestli plánování Prahy je udržitelné. Zase, když to, co jsem před chvilkou ukazoval, tak když k tomu doplním teda jako spíš takové nápady, tak co se vlastně v Praze zlepšila se čistota ovzduší ze sociálních zdrojů, ze stacionárních zdrojů, ale dramaticky se zhoršuje znečištění ovzduší dopravou, ještě o něco více se zhoršuje hluková zátěž dopravy a zhoršuje se mikroklima nárůstem zpevněných ploch tím, jak ta Praha expanduje, ale také jak se zahušťuje. Ekonomicky Praha soustavně posiluje svoji pozici v rámci Česka, ale ve srovnání s aglomeračním zázemím už to myšleno tedy okolí Prahy, možná Středočeský kraj, tak už to není jaksi tak výrazné, tam si za chvilku ukážeme příklady. A ve srovnání s ostatními středoevropskými metropolemi je spíš mínusu, teda ten vývoj. Ten potenciál není využitý, protože máme vlastně jako stejné podmínky, zhruba stejné podmínky geografické, jako má Vídeň, Mnichov, Varšava nebo Lipsko, ale jaksi ten vývoj není ve prospěch Prahy. A ekonomicky Praha preferuje velké infrastruktury, ať už je to metro, nebo ukážu za chvilku nějaké další příklady. Sociálně jsem nenašel žádné plus. Ty disparity mezi kvalitou veřejných prostranství a služeb mezi jednotlivými částmi Prahy narůstají. Když se podíváte, jak vypadá péče o kvalitu, ukážu to na veřejných prostranstvích, na Letné, na Smíchově a porovnáte to s některými, já teď nechci jmenovat přesně teda čtvrtě, speciálně na okraji Prahy, tak je to velký rozdíl. Dostupnost bydlení je velké téma, ta dostupnost bydlení se dramaticky zhoršuje a je tady, a všichni to víme, vlastně řada konfliktů mezi obyvateli, plánovači a developery, respektive mezi obyvateli a plánovači, kteří jsou vlastně agenty developerů někdy. A teď několik příkladů, kterými se pokusím doložit teda to, co jsem teď tady teoreticky tak jako nakřičel. Tohle to jsou materiály pražského IPRu, je to teda z roku 2016, novější zatím jsem nenašel. A to je rozložení komerčních služeb v Praze. A vidíte, že teda toho centra, ještě potom jsou nějaké další koridory podél magistrály vlastně a potom nějaké velké koncentrace vlastně obchodů. No a to samozřejmě z hlediska dostupnosti těch služeb není zcela ideální, protože pokud bydlíte tady nebo pokud bydlíte tady, tak máte trošku problém. Nejvýznamnějšími pracovišti v Praze samozřejmě jsou kancelářské objekty a zase vidíte, jak to tedy je s rozmístěním těch kancelářských objektů v Praze, že opět se to teda vyskytuje víceméně ve stejném prostoru, když to podám, tak je to docela podobný. Jo? To znamená, že do té práce se musí daleko dojíždět.
No a třetím taky i pránským materiálem je tedy, kde jsou v Praze nákupní centra, což jsou zase nějaké magnety, kam tady jezdí obyvatelé nakupovat. No a taky vidíme, že to není tak úplně rozloženo nějak adekvátně tomu, kde ti lidé bydlí, a tak, aby to měli dostupné. No a poslední, co jsem našel ještě taky, to myslím, že není materiál IPRU, je, jak vlastně je Praha zásobovaná teplem. A vidíte, že vlastně celý pravý břeh Vltavy v Praze, všechna velká sídliště jsou zásobována dvěma trubkami, které jdou z elektrárny Mělní, která je u Řípu. No a tak si, tak jako si můžeme představovat, co by se stalo, kdyby někdo do té trouby 15. ledna, když je 15 pod nulou, tam naboural s nějakým buldozerem nebo s něčím takovým. Takže to je o té robustnosti těch infrastruktur. Říkal jsem, že Praha jaksi žije ze svého zázemí, a tím zázemím je Česká republika. Tady vidíme, jak to vypadá s podílem vysokoškoláků na populaci jednotlivých ORPček, kde tak tím je ten podíl větší, a vidíme, že tady ta Praha, respektive to Pražsko, jednoznačně je prostě tím hlavním hubem. To znamená, že tady je těch vzdělaných lidí, kteří samozřejmě také většinou vydělávají největší, mají největší prostředky a tak dále, tak je jich tady nejvíc. Tak takhle to vypadá jako v celorepublikovém porovnání, ale pokud bychom se podívali na to, jak se vyvíjí podíl vysokoškoláků, už za menší měříko, takže je to za obce a za městské části Praze, tak vidíme, že ta Praha vlastně, je to prosím vás období 2001-2011, protože novější data nejsou, sčítání proběhlo a kdy budou výsledky, těžko říct. Takže vidíte, že ta Praha vlastně jaksi je na tom hůř, než je na tomto zázemí Prahy, kde si jaksi ti vysokoškoláci mladí v produktivním věku postavili v tom suburbiu ten svůj domeček a vlastně z té Prahy velmi často odešli. Takže plánování Prahy, pokud to chci shrnout, tak vlastně ono řeší řadu starých, jaksi etablovaných problémů, na jejich vzniku se vlastně samo podílelo. Když se zeptáte, co je největším problémem v Praze, tak vám tak se většinou řekne, ozve se doprava, ozve se dostupnost a ozve se bydlení. No a co je příčinou dopravního přetížení? No to je především chaotická suburbanizace, která vznikla jako důsledek nekoordinovaného plánování Prahy a jejího zázemí. Totéž zhoršující se dostupnost je důsledkem nekoordinovaného slabého plánování, které nedokázalo ovlivnit rozmisťování těch pracoviště, těch nákupních center. No a u toho nedostupného bydlení to s plánováním tolik nesouvisí. Je to výsledek vlastně 90. let a i teda 0. let, kdy ta privatizace obecních bytů probíhala v duchu, dejme jim to pokud možno zadarmo, a ono to nějak dopadne. A je to taky, a je to teda v tom širším měřítku, je to deregulace trhu bydlení, která se na tom podílá. No ale oni jsou nějaké nové problémy a je otázka, do jaké míry je na toto plánování připraveno. A těmi novými problémy, jak všichni asi víme, jsou klimatické změny, jejichž důsledkem je nedostatek vody, aspoň v našich podmínkách, je to efekt tepelného ostrova. Už jsme si říkali, že to se vlastně ten efekt tepelného ostrova se tím zvyšováním podílu těch tvrdých povrchů, tak se vlastně zhoršuje. Problémem je samozřejmě stárnoucí populace a Praha má nedostupná základní zařízení občanského vybavení pro seniory, myslím teď jako jenom dojít si do obchodu. Dokud jsem měl na každém rohu tedy krám s potravinami, tak si tamto babička došla. V okamžiku, kdy ten krám s potravinami zavřel, nebo je tam tedy nějaká večerka
ale ty, jak si ta většina těch potravin je v nákupním centru, tak samozřejmě je to problém. Praha má nedostatečnou kapacitu služeb pro seniory. Dostat pro seniora, aby dostat seniora do nějakého pečovatelskou službou je prostě záležitost složitá. No jsou tady nová rizika, která, jak si už jsme něco zažili, zažili jsme velké povodně. Zatím jsme nezažili až na prostě výjimky teroristické útoky a zažíváme pandemii. A je otázka, do jaké míry jsme na to vlastně připraveni, do jaké míry akceptujeme, že to tak bude. Takže suma sumárum, my jsme, já, ale i o generaci po mně, my jsme vlastně všichni byli vyškoleni v plánování krásného města, ale zdá se, že tím tématem je plánování odolného regionu. To znamená, že i ta profese vlastně je trošku někde jinde, než tam, kde by tedy měla být. No, poslední, co tady chci honem říct, je post-covid města. Já jsem využil tedy materiál profesora Klause Kunzmana, který to je takový jako nestor středoevropského plánování z Dortmundu. Co tedy, jak ten covid ovlivnil a ovlivní hlavně města a regiony? Už jsme zažili to, že se dramaticky zrychluje digitalizace, nakupujeme na dálku, vzdělávání půl druhého roku učím online, medicína na dálku, logistika na dálku, to všechno už začíná jaksi fungovat. Ekonomika pravděpodobně převládne nad ekologickými požadavky a jako tím projevem v našich podmínkách je politická priorita ochrany pracovních míst a jak pokusy digitálně řídit znečištění ovzduší, spotřebu energie a vody. Zdá se, že důsledkem bude ekonomický rozvoj jenom v některých regionech. Profesor Kurzmann mluví o znalostních regionech. U nás zatím zažíváme to, že vyšší střední třída sice pracuje v centrech, v těch metropolích, ale spousta těch lidí se vlastně odstěhovala na venkov, nejprve tedy do těch suburbí a dneska už jsou lidé, kteří vlastně bydlí někde na Šumavě a mají tam home office a jednou, dvakrát týdně dojedou autem do Prahy, do práce a pracoviště. Což způsobuje další nárůst mobility, další nárůst dálkové výšky a měli bychom se snažit o hledání nějakých chytrých alternativ, protože hromadná doprava je dramaticky tou zkušeností covidu taky ovlivněna, její atraktivita. Bydlení ve městě je trošku s otazníkem, protože možné je, že pokud ten covid nás navštíví ještě na podzim a potom ještě někdy, tak možná, že zažijeme další vlnu suburbanizace, kdy vlastně ti lidé budou utíkat z toho města do toho prostoru, který je pro ně a třeba pro jejich děti bezpečnější. Zažíváme a nevíme, co se stane, ale zdá se, že se uvolní některé kancelářské prostory pro bydlení ve městě, protože že ty kanceláře už taky nebudou tolik zapotřebí. Dramaticky ovlivnil covid vlastně kulturu. A takovou tu kulturní komerci. Tady se omlouvám, tady to mám trošku popletený. To online nakupování vlastně je dalším faktorem ohrožení funkcionality těch center a je snaha oživit to nějakým kulturně kreativním průmyslem. Ale To, co jsem chtěl říct, je fenomén digitální kultury a zábavy. Zdá se, že v tom covidu ekonomika bude samozřejmě šetřit a bude šetřit tím, že bude méně podporovat kulturu, protože ta je jaksi zbytná, to vidíme v praxi. A zdá se, že pouze ti nejbohatší budou
schopni a ochotni utratit víc peněz za tu nedigitalizovanou kulturní spotřebu. Cestovní ruch je dramaticky ovlivněn také a bude pravděpodobně ovlivněn ne snad natrvalo, ale zdá se, že dojde k útlumu takového globálního turismu pro široké vrstvy, kdy se prostě lítalo na Bali. A to samozřejmě města, která se přizpůsobila tomu turistickému biznesu, jako je Praha, budou nějakým způsobem tím ovlivněna ekonomicky. Je velmi nejistý osud kongresové turistiky, protože se ukázalo, že vlastně kongresy a konference se dají dělat online, jako například tato konference. Je tady jistý trend k regionální produkci potravin, po té zkušenosti, jak si s tím, jak najednou ty dovozy přestanou fungovat. Nicméně je pořád otázka, jestli teda kdo to vyhraje. Zemědělský venkov zažívá další regres a hledají se úspory ve službách pro ty, kteří ještě na tom venkově zůstali různými formami a je otázka, do jaké míry to můžou kompenzovat ti, kteří se na ten venkov odstěhují do těch home officeů. Takže celkově profesor Kunzmann mluví o zpomalení globalizace, což má dopady na řadu odvětví a také znovu kdy ten COVID možná dočasně postavil nové zdi, které chrání domov před importovanými viry a vidíme to také, jak se vlastně ta snížená mobilita v době toho lockdownu, jak najednou lidé prostě začali objevovat bezprostřední okolí svých domovů, když nemohli cestovat nikam jinam. Já už asi přetahuju, takže prosím vás jenom velmi rychle. Ten post-covid bude mít své vítěze a bude mít své poražené. Zdá se, že těmi vítězi budou vyšší střední vrstvy, které si můžou dovolit home office, které si můžou dovolit dvojí bydlení na venkově a ve městě a kteří mají možnost si upravit flexibilně svoji pracovní dobu. I ostatní pravděpodobně mezi těmi výherci nebudou, poroste prekarizace práce, bude čím dál tím složitější bydlet ve městě a poroste flexibilita práce na zavolání. Tak děkuji za pozornost a protože jsem byl vyzván, abych řekl, že už končím, tak už končím. Děkuji. Tak moc děkuji panu profesoru Karlu Majerovi a hnedka přistoupíme k druhé prezentaci, kterou bude mít Pavlína Suchá ze spolku Architekti bez hranic. Tak prosím, máte slovo. Dobrý den, já moc děkuji za pozvání. Já se tady rychle pokusím nasdílet prezentaci. Omlouvám se. Ještě jednou. Teď si nejsem jistá, vidíte prezentaci? Já mám maličko problémy. No, vidíme. Super, pardon. Takže... Tak ještě jednou děkuji za pozvání, já to vezmu rychle, já jsem tu za náš spolek Architektů bez hranic a ráda bych vám představila sociálně vyloučené lokality a problematiku sociálně vyloučených lokalit a s tím spojenou rezidenční segregaci, s tím navážu na předchozí příspěvek trochu. Má vlastně smysl se bavit o sociálně vyloučených lokalitách v rámci Prahy? To je asi první otázka. Já si myslím, že ano a myslím si, že přehlížení sociálně segregačních procesů a vlastně této problematiky může vyústit v nějaký extrémní příklad, jako můžeme vidět v příhraničních lokalitách, ku příkladu v regionu Ústí nad Labem. Já jsem se tímto regionem zabývala a jednou sociálně vyloučenou lokalitou, kterou bych vám ráda představila a vlastně nastínila ten extrémní kontrast a kontext, který může vzniknout, když se tato problematika včas neřeší a nechá se zajít do krajině situace. Prvé asi je důležité říci, co to je sociálně vyloučená lokalita. Dle analýzy z roku 2015, která
vlastně mapovala sociálně vyloučené lokality v Čechách. Ji definujeme jako místo, kde dochází ke koncentraci více než 20 osob, které pobírají příspěvek na živobytí a obývají fyzicky či symbolicky ohraničený prostor. Tato definice je velmi obšírná a vlastně se můžeme bavit o městských částech, můžeme se bavit o vesnicích, o osadách, v nějakém extrémním případě, či o jednotlivých solitérech ubytoven nebo paneláků, dejme tomu. Při teda definování sociálně vyloučené lokality je důležité na paměti, že jde hlavně o prostor, kde ty sociálně vyloučení mají stížený přístup či zamezený přístup k té fyzické či sociální infrastruktuře, kterou využívá většinová společnost nebo ty ostatní obyvatelé daného místa. Jedná se jak o fyzickou dopravní infrastrukturu, tak třeba o vzdělání, přístup k sociálním službám, k nějakému zdravotnictví. Tady ještě cituji analýzu sociálně vyloučených lokalit, která se vlastně zabývala celkovým počtem osob a celkovým počtem těch sociálně vyloučených míst. Proběhlo zde srovnání s rokem 2006, kdy v roce 2006 můžeme vidět kolem 300 vyloučených lokalit a v roce 2015 už je to dvakrát tolik a můžeme jich vidět 606 tady v tomto dokumentu. Počet lidí se také zvyšuje. Zajímavou tendencí je taková větší rozdrobenost těch sociálně vyloučených lokalit. V roce 2000 průměrná lokalita podle tohoto průzkumu 260 obyvatel, v roce 2015 už je to 188 obyvatel, takže ty místa se menšují, nicméně počet lidí narůstá. V rámci tohoto projektu vznikla i interaktivní mapa sociálně vyloučených lokalit v České republice. Je tu vlastně zaznamená terénní průzkum, který vznikl v rámci této analýzy. Já jsem vybrala těch pět nejtmavších míst, které vlastně indikují největší počet vyloučených a největší počet sociálně vyloučených lokalit. Je to mimo ty příhraniční regiony vlastně i Praha a Brno. O tom se potom ještě vrátím. Tak Ústí nad Labem. Já jsem se Ústím zabývala ve své diplomové práci, takže vás rychle vezmu takhle na sever Čech. Ústí vlastně má mnoho problémů a zažilo velmi dynamický vývoj v průběhu několika posledních desetiletí. Můžeme se bavit o těžkém průmyslu a dopadech, jako je nezaměstnanost, nízká vzdělanost, hledání nějaké nové image města v Ústí. Ta prostorová konfigurace města je relativně jasná. Město je vlastně položeno na březích Labe a kolem toho velkého železničního koridoru směrem na Drážďany. Co se týče vyloučených lokalit, vlastně v tomhletom smyslu můžeme vidět nějaký podobný narrativ. Já jsem tu pro příklad vybrala čtyři, které jsou v Ústí nad Labem mapovány. Je to od sídlištní zástavby v Krásném Březně, což můžeme vidět na té východní straně města, což je klasické sídliště. Jedná se zde o problematiku dvou, tří panelových domů. Nový svět je taková specifická kolonie mezi železničním koridorem a dálnicí, kde vlastně, která je docela známá z 90. let, kdy tam proběhla kauza toho, že místní samospráva se rozhodla postavit kolem činžovních domů, které obývalo romské obyvatelstvo zeď, která byla po několika měsících tedy strhnuta, ale bylo to velmi mediálně vzpomínáno. Potom lokalita Střechov, kde se právě jedná o pár ubytoven, ale indikuje to sociálně vyloučenou lokalitu v tomto místě. A v poslední řadě tedy Předlice, kterými já jsem se zabývala, což je klasická bloková struktura vlastně na periferii města, přidružená k velkému průmyslovému areálu. Něco málo k Předlicím. Předlice teda jsou umístěné na té západní části města. Já jsem se jimi zabývala i z toho pohledu, že se v současné době řeší revitalizace jezera Milada v souvislosti i s novou výstavbou vysokorychlostní tratě v Ústí nad Labem, což jsou vlastně dva rozvojové potenciály, které v tom městě mají velký ohlas a velmi se to řeší. Nicméně už se moc neřeší, co se vlastně stane s obyvatelstvem této sociálně vyloučené lokality, která se nachází přímo mezi těmato dvěmi velkými potenciály. Předlice jsou vlastně dostupné jako jedna z mála částí Ústí nad Labem po rovině z centra města. Můžeme vidět ten bílý kroužek jako centrum města. A nicméně jsou zašpuntovány velkými průmyslovými areály a tím koridorem té železnice,
což je víceméně typické pro sociálně vyloučené lokality, ta prostorová uzavřenost a tyto velké bariéry těchto železničních koridorů či dálničních koridorů či průmyslových areálů. Co se týče mediálního obrazu předlic, vlastně můžeme vidět takové ty stereotypní obrázky a zprávy v novinách o černých skládkách, nějakém nepřizpůsobivém obyvatelstvu. Vlastně ten bytový fond je úplně zdevastován. Velmi často obyvatelé topí tuhými palivy uvnitř bytů. Ty byty jsou na spadnutí. Velmi často je tam i hodně lidí bez domova nebo obývajících různé skvoty a až skvoty. Ty předlice vlastně ještě něco málo ke vzniku. Byly relativně prosperující čtvrtí, která byla navázána na ten blízký průmysl. Nicméně v 80. letech s tím, jak ten bytový fond stárl, tak se většina původních obyvatel přestěhovala do centrálních částí Ústí nad Labem nebo do nových sídlišť, které vznikaly v severní části. A sem se pomalu začínali stěhovat chudší obyvatelé a nějaký sociálně slabší. Tím se říká starousedlíci v předlicích. Tuto diverzifikaci vlastně na starousedlíky a novousedlíky můžeme vidět v mnoha sociálně vyloučených lokalitách. Novousedlíci jsou potom převážně romský obyvatelé, kteří přicházeli po revoluci. Mezi těmito skupinami vznikaly v historii velmi často nějaké animozity a nějaké konflikty, které vlastně eskalovaly tu situaci už tak špatnou v těchto lokalitách. A ta sociální struktura v sociálně vyloučených lokalitách není nějaká unifikovaná. I vlastně ta romská komunita mezi sebou má mnoho různých ekonomických a sociálních různorodostí. A tady ještě výňatek z analýzy sociálně vyloučených lokalit, která vlastně ty lokality popisuje na základě určitých kritérií, která jsou pro všechny stejná. Můžeme zde kupříkladu vidět odhadovaný počet romských obyvatel, který se odhadoval na 1500 obyvatel. Nicméně, když jsem mluvila se sociálními terénními pracovníky v předlicích, tak odhadovali dvojnásobný počet, takže je těžké odhadnout vlastně, kolik obyvatel v těchto lokalitách žije. Co se týče ještě té sociální struktury a vlastně toho mechanismu, proč vlastně tam ty lidi zůstávají, proč vlastně žijí v takových různých podmínkách. Tady cituji dokument Kdo drží Černého Petra od Člověka v tísni, který se podrobně zabýval situací v předlicích. Vlastně ve zkratce ta situace je taková, že silné vlastnické struktury vlastníků, kterým se říká Moraváci, tak skupovali po revoluci tento zastaralý bytový fond a pronajímají ho převážně romským obyvatelům za relativně vysoké nájmy, vyšší než ve srovnatelných lokalitách v jiné části města. Tento obchod s chudobou, jak se to nazývá, tak vlastně žene tenhle ten mechanismus a na tom ty vyloučené lokality stojí. Ty lidé vlastně nemají prakticky žádnou jinou možnost se přestěhovat do jiných částí, ať už jde o nějaké předsudky stran jiných nájemníků v jiných částech města, či prostě nemožnost dostat se z tohoto zacyklení té své situace. Většina toho bytového fondu vypadá takhle různorodě. Jak už jsem říkala, jde o různě sociálně ekonomicky postavené obyvatele, třeba zrovna v předlicích. Takovým paradoxem je, že vedle té úplně absolutní chudoby můžeme vidět i vlastně romské obyvatelstvo, které jezdí v luxusních autech, kde právě o tyto majitele těchto nemovitostí, kteří vlastně až okázale ukazují své bohatství, které vlastně získali na vykořisťování těch svých spoluobyvatel. A tento vlastně mechanismus, tento kolotoč, do kterého jsou ty lidé vlastně tak nějak vtlačeni, může končit až v to, že jsou ty rodiny vyhnány na ulici nebo že nemají jinou možnost, než vlastně přebývat v nějakých takovýchto polorozpadlých chatrčích. A druhým teda takovým případem jsou třeba ubytovny, kde ty lidé skončí na ubytovnách, kde vlastně ta situace mnohokrát není vůbec lepší. Hodně se mluví o špatných hygienických podmínkách, špatném technickém stavu. V předlicích funguje ještě pro ilustraci fara a základní škola. Tato základní škola má status komunitní školy, čímž by vlastně měla přispívat k integraci a nějaké komunikaci mezi etniky a vzdělávání takhle lidí. Dětí. Nicméně tato škola je čistě homogenně romská a
žáci, kteří tu školu vlastně vyjdou, tak mají nějakou nálepku toho, že vystudovali školu v Předlicích, protože ten školský obvod je vyloženě jenom pokrývá tuto lokalitu. Můžeme teda mluvit o sociálně vyloučených lokalitách i v Praze? Můžeme. Analýza sociálně vyloučených lokalit, když se k ní ještě vrátím, tak identifikuje 7 sociálně vyloučených lokalit na území hlavního města. Ten odhadový počet obyvatel byl v roce 2015 tedy až 9,5 tisíce obyvatel. V té Praze, Praha má své specifika, ta situace je trochu jiná. V podstatě zde funguje ten samý princip toho, že náhle vlastně lukrativní, ale zastaralý bytový fond v centrálních částech nebo v centrálnějších částech. Z tohoto bytového fondu jsou ty lidé vytlačováni dále na periferii. V rámci Prahy to může být až na periferii v rámci regionu nebo v rámci celé České republiky. To znamená, že ty chudí lidé jsou vytlačováni do méně atraktivních pozic v rámci té městské struktury. Já jsem na úvod vybrala 2 lokality, nebo tak na ilustraci. Jedná se o lokalitu Žižkova, jako takové historicky dělnické čtvrti, dejme tomu. Tady v tom případě se jedná vlastně o jeden bytový dům, který je předmětem nějakých spekulací. Dle té analýzy, dle toho terénního průzkumu, že jste několik rodin, nicméně se dá předpokládat, že v blízké době bude tato sociálně vyloučená lokalita vytlačena někam dále na periferii vzhledem nějakým ekonomickým tlakům. Druhou takovou lokalitou je Černý most, který byl předmětem různých výzkumů. Je zde velká skupina cizinců, je zde mnoho seniorů, je zde mnoho sociálně slabších, nejen člen nějaké romské komunity. A tak je dalším faktem, že Praha zde má mnoho obecních bytů, vlastně zde mnoho bytů. To znamená, že ta sociálně vyloučená lokalita vznikala tak nějak částečně řízeně, když se sem přestěhovávali vlastně sociálně slabší lidé. Nicméně ta situace na Černém mostě se ani zdaleka nedá srovnávat, dejme tomu třeba se situací v Předlicích. Ta diverzifikace těch obyvatel je zde větší, není to čistě homogenní lokalita, jako ten extrémní příklad, který jsem zmiňovala. Když se budeme bavit o doporučených řešeních, je nutné mít vlastně na paměti jeden z těch 5 okruhů, které se musí řešit nějaké synergii. Je to vlastně okruh nějakých problémů, do kterého jsou ty lidé dost často zamotáni a uvězněni. Jedná se ať už o to prostorové vyloučení, které jsem zmiňovala, které je dáno relativně fyzicky nějakou bariéru, nějakou překážkou, nějakým vysunutím těch obyvatel na periferii nebo do méně lukrativních oblastí. Potom samozřejmě zaměstnanost a ekonomické vyloučení, velká dluhová zátěž. Velmi často ty lidé trpí generační chudobou. To znamená, že už po generace se nemůžou vymanit vlastně z toho koloběhu. Pracují na černo, protože v tomto systému, v tom mechanismu je to pro ně vlastně více výhodné, než se zapojit do nějaké práce, kterou by jim nabídla vlastně většinová společnost, z čehož by museli splácet ty své exekuce. Potom jde také o symbolické vyloučení a společenskou izolaci, nahlížení vlastně na sociálně vyloučené lokality nějakým perimetrem toho, že ty lidé tam vlastně chtějí takhle žít a že je to jejich volba. A v neposlední řadě určitě vzdělání, které je potřeba řešit dle mého názoru na prvním místě. A snažit se nesegregovat ty základní školy a mateřské školy do těchto lokalit. V rámci Prahy vznikla v lednu strategie rozvoje bydlení, která řeší tématiku dostupnosti bydlení a v souvislosti s tím i problematiku sociální segregace a prostorové segregace v hlavním městě. Já jsem tu vybrala těch 5 prioritních oblastí, tak pro ilustraci. A z toho tyto 2 se konkrétně zabývají problematikou sociálně slabých a sociálně vyloučených lokalit. Přímo v tom strategickém cíli 4.3 můžeme vidět ten cíl zamezit vzniku sociálně segregačních tendencí. Když se vlastně budeme bavit o segregačních procesech v rámci Prahy, můžeme tu i zmínit vlastně ten postup opačným směrem, to uzavírání těch vlastně silnějších, ekonomicky silnějších do nějakých enkláv, zabranou. A vlastně tato polarizace
těchto jako silnějších, bohatších a vedle toho těch chudších až toho, těch extrémně chudých vzniká nějakým tenzím uvnitř té komunity, uvnitř toho města. A hodně se mluví o ztrátě veřejného prostoru, který nefunguje vlastně ani pro jednu z těchto komunit. A tento cíl si dala Praha splnit do roku 2030 a z 7 zmiňovaných lokalit, které teda vyplynuly z toho průzkumu v roce 2015, je ten cíl snížit jen na nulu. A potom bych se ještě na závěr bych se ráda zmínila, co mají vlastně sociálně vyloučené lokality spojeného s architekty. A zmínila bych ráda dva projekty, které jsme v rámci Architektů bez hranic realizovali. Jedná se o první dokumentární cyklus Architektura soužití na osadě Bedřiška, což je vlastně taková velmi známá, relativně vyloučená lokalita v Ostravě, kde se místní komunita zvedla, rozhodla se, že bude řešit své problémy a na základě toho vzniklo několik workshopů, několik iniciativ a vyústilo to v vlastně magistrátem zadanou územní studii, která řeší jak prostorové uspořádání nové, tak vlastně nějaké změnu vlastnických poměrů, tak aby ty lidé mohli participovat vlastně i na tom vlastnictví těch domků, ve kterých žijí. A v poslední řadě plánujeme participační workshop v Mosteckém Chánově, který v minulých měsících byl velmi zmiňován v médiích v rámci stavby kontejnerového bydlení, co uvažovalo město, od čehož nakonec ustoupilo. A já moc děkuji za pozornost, tohle je ode mě všechno, doufám, že jsem nebyla moc dlouhá a předávám slovo dál. Já moc děkuju Pavlíně Suché ze spolku Architekti bez hranic a abychom to nezdržovali, tak rovnou poprosím architekta Petra Klávštěho o jeho prezentaci a potom stihneme aspoň kratičkou diskuzi, protože máme mírné zpoždění. Dobrý den. Taky uvěřím, jestli je vidět moje prezentace. Jestli to funguje. Funguje. Díky. Tak já bych se chtěl podívat na téma, na které občas se už v poslední době naráží, a to je vlastně participativní plánování a participace při řešení témat, které překračují rozměr jednoho veřejného prostranství nebo případně jedné čtvrtiny nebo její části. Protože projekty těch dílčích území, nejenom v Praze, ale i v Čechách, docela utěšeně rostou. Řada se jich relativně daří, ale začne to skřípat povětšinou, když při tom řešení dílčího území narazíme na nějaké celoměstské nebo aspoň celočtvrťové, nebo dřívější terminologii třeba celosektorové problémy a témata. Docela hezkým příkladem je teďka aktuálně běžící soutěž na území Florence, kde se potkává řada infrastruktur s významem pro celou Prahu, veřejných prostranství i třeba zelené infrastruktury. A vlastně v průběhu té soutěže se najednou jako objevují témata, kde Praha si není jistá, jak to chce. A není vlastně jasné, jak tohleto dílčí území, které nějak potřeba řešit je, vyřešit tak, aby z hlediska v mnohem širší oblasti to fungovalo dobře a nepodvázalo to nějaké možnosti do budoucna nebo to nevytvořilo nějaké problémy do budoucna. A to je to, čemu bych se chtěl věnovat. Na začátek bych ještě trošičku rád tu participaci vymezil. V zásadě v tom pojetí, jak to budu prezentovat a jak o ní uvažu, tak participativní plánování se nesnaží nahradit zastupitelskou demokracii nějakým jiným systémem, ani se nesnaží vlastně o plánování bez odborníků. Pořád je to vnímané v tom kontextu, že naše civilizace stojí na práci odborníků a už jenom uřídit to, kam jsme se v komplexitě dnešních systémů dostali, prostě odborníky potřebuje. A zároveň, že tady je nějaký systém rozdělených odpovědností, jenom je ale potřeba, jak to vlastně u projektů, kde těch uživatelů je hodně, celé uřídit, aby to vlastně fungovalo. Takže tady tabulka, kterou mám ve všech svých prezentacích, kdo jste mě už slyšeli, viděli někde povídat, tak jste ji viděli víckrát. Ale já se od ní vždycky odpíchávám pro další úvahy, protože ona je strašně důležitá.
Vždycky, když máme nějaké veřejné plánování, tak máme tři skupiny lidí, kteří když k tomu nepřispějí k tomu výsledku, tak ten výsledek kulhá nějakým způsobem. Máme tady ty, kteří budou to území užívat, ať už ho užívají teď, nebo se k tomu v budoucnu dostanou. A ti znají svoje potřeby a to, co, pokud ho už teďka užívají, jak funguje, co jim tam vyhovuje nebo nevyhovuje, prostě nejlépe. Tohle to jsou věci, které, i když tam pustíte odborníka, ať už je to architekt nebo sociolog, tak, tak z nich dokáže vytáhnout do nějaké míry, ale pořád zůstává kus toho, co ten člověk nekomunikoval, neřekl v tom odborném výstupu, to není, protože se to prostě nějak nepotkalo. Nepatří tam jenom občané, co tam žijí, ale třeba lidé, kteří tam podnikají v tom území nebo podnikat budou, protože taky o tom, jak funguje biznis restaurace se zahrádkou ve veřejném prostoru, jak ta zahrádka musí být uspořádaná, aby to prostě fungovalo, tak ví ten provozovatel víc než nějaký architekt nebo plánovač. A je spousta takovýchhle dílčích věcí, které do toho musí vplout. Odborná znalost, ať už projektanti, plánovači, další specialisté, tak vlastně do toho přináší nějakou zkušenost, znalost legislativy, postupů, technických věcí, ale taky specifický způsob přemýšlení, jak vlastně dát ze spousty věcí dohromady nějaké zajímavé řešení. V tom jsou dlouhodobé trénování, to ti laici neumí. Ale aby tohle to všechno dokázali využít, tak potřebují ty informace od té první skupiny, od těch začátku své práce a potom poměrně brzo nějakou zpětnou vazbu. Jinak vlastně to, že mají nějaké celkem kvalitní schopnosti, je k ničemu, protože nemůžou pomoct vyřešit potřeby, o kterých nevědí. A pak tady máme nějakou delegovanou pravomoc, odpovědnost samosprávy, státní správy, tam nám to začíná přesahovat od toho jednoho projektu nebo plánu k dalším dokumentům. A pokud to funguje dobře, tak je tam potřeba nějaká koordinace. Čiliže dost často se ale dneska stává to, že k řadě projektů se vlastně ti, pro které se to dělá, kdo tam budou v tom území žít, fungovat, tak dostanou až v momentě, kdy ti odborníci odvedli klíčové penzum své práce a vlastně už jako do toho velmi těžko jdou ty požadavky dostat, protože je velmi těžké vůbec odkud začít, pokud se nechceme vrátit znova k čistému stolu, dělat to znova, protože ten laik se ztrácí v těch dokumentech, otevírá jenom témata, kde mu něco vysloveně hodně vadí, spoustu témat vlastně sám neotevře a je to problematické. A tak, jak se do značné míry už učíme plánovat v těch menších měřítkách, že do toho ty uživatele pustíme, ještě než architekti veřejných prostranství třeba vemou tušku do ruky, tak ale tak, jak probíhají ty procesy u nás, tak v měřítku čtvrti a větším téměř bez výjimky ty vlastně vstupy od těch uživatelů nemáme. My je prostě nevíme, proběhne ta klíčová odborná práce nebo taky ne, protože některé koordinační věci u nás úplně nefungují, tak to proběhne a teď se najednou ti lidé hodí do nějakého veřejného projednání, kde začínají vyplouvat místa, kde to drhne, nefunguje a vlastně je to tím, že odborníci prostě neměli k dispozici dostatečné vstupy od těch, pro které vlastně plánují. Čiliže se to dá říct takovou jako rovnicí, že jestliže chceme se bavit o tom, jak naplnit potřeby lidí v tom území, tak potřebujeme perfektně dát dohromady debaty o tom, jaké jsou, ve správný čas, správným způsobem správně to shrnovat, což je nějaká odbornost kvalitativní, řekněme, facilitace a schopnosti těch odborníků, protože když máme perfektně popsané potřeby, ale nevybrali jsme na to dobré odborníky, tak máme taky smůlu a teprve takhle můžeme ty potřeby naplnit pořádně. No a teď co to znamená, když se teda podíváme na tu úroveň čtvrti nebo města? Co vlastně před námi stojí za výzvy? První problém nebo první výzva je, že takové měřítko celé čtvrti je ještě trochu představitelné pro laika, no ale větší části Prahy už vůbec.
A tady navážu na to, co říkal Karel Majer v prvním příspěvku. Vlastně Praha už dneska funguje ne jako to, co je ohraničené tou administrativní hranicí, ale vlastně jako funkčně propojený region, který je mnohem větší. A ty důsledky, které se stanou v Praze, tak ovlivní život těch lidí za hranicí, ale taky obráceně. Protože prostě nám odchází třeba lidi bydlet pryč z Prahy, tak má zase nějaké důsledky pro to, jak fungují infrastruktury a tak. Čili a představit si tohleto pro laika je docela těžké. Když by se nám nějak podařilo zapojit ty lidi do toho, v tomhle měřítku, tak ale dostaneme toho strašně moc, bude to hodně lidí, hodně různorodých vstupů a řada z nich třeba bude uplatnitelných až za nějakou dobu. Budou se týkat konkrétních dílčích projektů. My potřebujeme nějaký způsob, jak s tím pracovat, s tím, že se dozvíme věci, které teď zrovna, když by se třeba stalo, že se konečně podaří udělat územní studie Praha Středočeský kraj pro ten celý region, no tak přitom, když se budou sbírat informace a podněty z začátku od různých aktérů, tak toho spousta nepůjde uplatnit do téhle studie. My potřebujeme nějaký systém, jak to udělat, aby se to nestratilo. Aby to neznamenalo, že se budeme jako příště znova a znova a znova bavit o tom samém. A potom taky stanovit jako dobrý okruh, ve kterém se to řeší, protože pokud bychom rezignovali na ten celoměstský rozměr nebo celé čtvrti či části města, tak narazíme na to, co se třeba stalo ve Velké Británii s tím, když zavedli velkou plánovací a participativní revoluci, že v rámci jakoby řešení těch jednotlivých čtvrtí, těch menších plánů vlastně to povede k tomu, že efekt not in my backyard, jako mít tu potřebnou věc zrovna já na svém dvorečku, proč nemůže tu tramvajovou trať nebo novou silnici mít někdo jiný, tak vlastně kompletně jakoby po nějakou dobu zmrazí fungování těch vyšších celků. A to i třeba pokud se plánují věci, které jsou tak jako jednoznačně udržitelné, jako třeba železnice nebo tramvajové trati. Čili abychom tohleto nějakým způsobem uchopili, tak my potřebujeme více úrovňovou participaci, kdy prostě něco dokážeme vytáhnout i z těch lajků, z běžných občanů, ale vlastně dokážeme nějak víc využívat taky to, že se lidé združují zájmově nebo odborně do různých sdružení, kterým dáme nějaký odpovídající prostor, aby se do toho zapojit uměli. A potom taky dobré zmapování toho, co vlastně v tom území vnímají místní jako hodnoty, problémy, jaké tam mají potřeby, aby v momentě, kdy se řeší ty celoměstské pozitivní z hlediska převažujícího dopadu záležitosti, tak aby ale zároveň těm, kteří na tom nevydělají, tak jsme měli co nabídnout a něco jim přinést, protože pokud na tom budou jenom bytí, že všichni ostatní budou těžit z toho, že oni mají problém, tak to nepřispěje ani k prosaditelnosti těch věcí, ale taky k soudržnosti obyvatel v tom městě a v regionu, což je zase další téma, které se nám trošičku drolí, ta soudržnost ve společnosti. Zároveň ještě můžeme taky od toho plánování čekat právě jiné věci, jako budování komunit, budování té společenské soudržnosti. A tam, když si tyhle ty cíle vytýčíme, což při některých vnímáních pojetí demokracie, jako je třeba občanská společnost nebo sociální činí, tak jsou docela důležitá témata, tak pokud si tyhle ty vytýčíme, tak to zase klade nějaké nároky na to, jak to celé procesovat. A teď se na to pojďme podívat o něco konkrétněji. Co to teda znamená pro naše plánovací nástroje, tak jak je používáme v České republice a v Praze, kde je vlastně ta výzva. Pozornost veřejné debaty v Praze je dlouhodobě zaměřena na územně plánovací dokumentace. I vlastně odpolední blok je zaměřený na metropolitní plán, čili že územní plán Prahy jako obce, jako města. Jsou tady zásady územního rozvoje krajské, v Praze se řeší, že by bylo fajn to sloučit, ale zatím to dva dokumenty jsou. A tohle to jsou dokumenty, které jsou regulativní, závazné. To znamená, že už jako velmi konkrétně stanoví pravidla v tom území, velmi konkrétně omezují část práv
zejména majetkových, ale i dalších obyvatel a vlastníků. A jsou poměrně důležité proto, aby jsou-li nějaké jasné cíle, kam se to město chce dostat, co chce chránit, jak se chce rozvíjet, má nějakou koncepci, tak aby se toho dosáhlo. Protože pokud to nerozpracujeme do konkrétních pravidel, tak vysoce pravděpodobně část toho nám uteče. Ale kde se vezmou vlastně ty cíle, kde se vezmou ty koncepce? Můžou se vzít při tom, když se dělá územní plán? Je to poměrně hodně náročné, protože ten proces je velice složitý. A hlavně tady máme ještě nějaké další nástroje, kde by to mohlo být jednodušší. Já schválně jenom ukážu, takhle vypadá proces přípravy územního plánu nebo obecně prostě územně plánovací dokumentace, kde je spousta věcí, které jsou přímo legislativou vyžadované, jak procesně, tak z hlediska formy. To znamená už jenom připravit výkresy, zprávu, řešení pro veřejné projednání nebo společné jednání před tím s dotčenými úřady je obrovská spousta práce, energie. Řešit to ve variantách, prověřovat nějaké koncepční věci je v podstatě v Praze jako úplně nereálné, protože představte si jako zpracovat tři varianty metropolitního plánu. Ergo vlastně ambiciozní změny v té koncepci, reakci třeba na to, že stojíme tváří v tvář výzvám jak problémů, co jsme si způsobili v historii, tak těch nových, které si působíme jako lidstvo šířeji, tak je extrémně těžké v tom územním plánu. A zároveň je to obrovsky svázané. Přitom tady máme další nástroje, územně-analytické podklady, které sbírají data o území a v pravidelném za 4 roky by měly zhodnotit udržitelnost toho území a dát dohromady úkoly pro plánování na všech možných úrovních, co je vlastně potřeba řešit. A pak tady máme územní studie, které sice nejsou závazné, ale jsou neopomenutelné při dalším plánování a které mají obrovskou svobodu, jak z hlediska obsahu, tak z hlediska toho, jakým způsobem vzniknou a budou projednány. Zároveň ty územně-analytické podklady obsahují prostě spoustu vstupů, které se pak systémově, když se tvoří zadání všech možných úrovní územní plánovacích dokumentací, tam dál převádějí, vůči tomu se to zdůvodňuje, tak je to dneska postavené, i když se změní stavební zákon, tak ty úplně základní kontury se v tomhletom asi nezmění. A ty územně-analytické podklady jsou taky místo, kde, když se podíváte na to, jak se podobné věci dělají třeba v Británii nebo ve Skandinávii, což je okruh, odkud jsme se inspirovali, když se to zavádělo, tak tam je mnohem větší prostor, proto se vlastně participací zabývat, nějaký do toho dostat do toho vůbec v diskuzi, co chceme sledovat o tom území, co je pro nás důležité, abychom sledovali. Jak tam dostat sociální, ekonomické věci, které tam dneska jsou poměrně málo. A v těch územních studiích je zase prostor, jak si variantně zkusit skoordinovat věci klidně v měřítku celého pražského regionu nebo v měřítku sektoru Prahy, to znamená takový ten kus, když si představíme Prahu jako pizzu a máme ty dílčí centra, co ukazoval Karel Mayer, kde se to koncentruje, Palmovka, Budějovická, Anděl, tak vlastně to je jejich zázemí. Tak na to můžeme klidně zadat nějakou územní studii, která to prověří, skoordinuje a do které je to zapojení veřejnosti mnohem snazší, protože kreslit tam tlustou fixou varianty je taky mnohem snazší. Bude tady později příklad územní studie Komořan, kde jsem se podílel jak na participaci, tak na přípravě zadání. A to je právě byť na území, které je relativně dobře vymezené, kde to bylo snazší ukázka toho, jak by se daly tyhle ty věci koordinovat. Včetně dobrého zapojení spolků, protože tam přímo to bylo z iniciativy místního spolku. Takže my vlastně potřebujeme, abychom dokázali tu participaci rozšířit do nových nástrojů, které začneme lépe využívat. Abychom průběžně vlastně věděli víc, co lidé v tom území potřebují, co vlastně je tam pro ně důležité z toho, co tam dneska je, co jsou problémy, které by chtěli řešit, jaké mají potřeby.
Tam třeba, když to srovnáme s tím, co se v Praze rozbíhá, ta aplikace pocitové mapy, je to super, že se to vůbec děje. Na druhou stranu, na to, abychom znali tu hloubku, to není úplně dostatečné a vlastně by bylo potřeba, kdyby jsme věděli víc, kdyby tam bylo lepší porozumění těm věcem. A pak jsou tady nějaké prostě koncepční územní studie, do kterých se může veřejnost celku flexibilněji a lépe zapojovat. Proč je to náročné se do tohohle toho dostat? Protože jednak to vyžaduje koordinaci poměrně řady aktérů v té veřejné správě, kteří zatím si fungovali celkem nezávisle. Nějaké posuny tady jsou. Je k tomu určitě nutné, aby uměleckické podklady mohly sloužit jako něco, kde se prostě dává dohromady řada vstupů, řada podnětů od veřejnosti, spolku a tak dále. Takže potřebujeme tak, jak se v Praze velice jako pozitivně posouvají ke konkrétnějším věcem, co se sledují o tom městě, tak je posunout ještě velký kus směrem k věcem, které jsou hůř měřitelné, ale důležité, nejenom to, co dokáže zpracovat odborník, nebo to, co dokáže evidovat nějaká data, něco spočítat nebo převzít, ale i vlastně hodnoty nějaké sociální, hodnoty ekonomické, v tomhle tom třeba Vídřezáč říká často příklad z Velké Británie, kdy v jednom regionu si stanovili jako důležitý ukazatel udržitelnosti podíl jablek z okolí na místním trhu, protože prostě pro tu krajinu je to pro zaměstnanost taky a vlastně v nějaké té debatě o tom, co je potřeba sledovat, aby jsme vlastně dlouhodobě fungovaly udržitelně, tak to sadařství se jevilo jako důležitá věc. No a tak v rámci UAP třeba se sleduje takováhle věc. A to je něco, kam se potřebujeme ještě o kus posunout, abychom nestráceli ty důležité věci. A je potřeba vlastně ty koordinační územní studie víc zadávat. Třeba teď je šance při komunikativnějších vedeních obou celků koordinovat Prahu a Středočeský kraj. Tak to jsou takové zatím spíš výzvy, protože že bychom měli v Praze zatím spoustu skvělých příkladů, které by se dal ukazovat, to zatím nemáme, ale před 10 lety jsme na tom nebyli takhle ani u těch menších prostranství, kde se to někam posouvá, tak i tady je šance, že se v nejbližších 10 letech třeba o kus posuneme také. Tak to je všecko. Děkuji za pozornost. Já moc děkuji za zajímavý příspěvek a teď přistoupíme rovnou ke krátké diskuzi, která bude ovšem velmi krátká, protože máme zpoždění. Tak já vás poprosím, abyste odpovídali vždy, pokud možno krátce, třeba jenom v bodech. Pane Klápště, jenom opravdu ve zkratce, i když je to složitá otázka, co podle vás chybí participaci občanů v Praze momentálně jako nejvíc? Co je ten největší problém podle vás? Zrovna na tohle to se krátce dá odpovědět hodně těžko. Jo? Za mě to je prostě schopnost pracovat v těch větších měřících, pracovat s tím, co nám lidé říkají konkrétně na ulici, na setkáních, jinak, tak, aby se to pak dalo využívat pro to, jak se plánují celé čtvrtě a celá Praha. Tohle to jako mně přijde, že chybí hodně a zároveň pak chybí pořád ještě, si myslím, že jako chybí uznání legitimity potřeb, které jsou jako, jak to říct, nejsou možná ekonomicky kalkulovatelné hned a snadno. A ta odpověď je opravdu extrémně těžká, protože jako říct 10 bodů prostě nejde. To je o nějakém přístupu a potom zase v okuse filozoficky posunout přístup k tomu plánování.
No to bohužel na větší diskuzi nemáme čas, ale snad někdy příště bude ještě příležitost. Zeptala bych se Pavlíny Suché, vy jste zmiňovala ten příklad Prahy, na kterém se dá vlastně ukázat, že co se týče řešení problému sociálně vyloučených lokalit, tak je tam důležitá samozřejmě ta politická vůle a politická rozhodnutí. V Praze nějaké takové snahy jsou. Můžete pozorovat, můžeme pozorovat něco takového i v tom severočeském kraji, nebo třeba ve městě Ústí nad Labem. Slyšná otázka, dobrá otázka. Já si myslím, že tak ve zkratce, samozřejmě, že to závisí na té politické reprezentaci, většinou vždycky, hlavně chtělo se v extrémních případech, kdy ten problém je opravdu rozsáhlý a je třeba si uvědomit, že to zasahuje do spousty sfér té veřejné správy, ať už na té nižší úrovni i na té regionální, protože ty lokality se, ty lidé migrují v rámci těch lokalit. A velmi často vidíme spíš opak, spíš právě vytlačování lidí do těchto periferních oblastí, jak třeba můžeme vidět v tom Chánově nebo na sídlišti Mojžíř, které je právě v Ústí nad Labem, kde vlastně vzniká nová velká sociálně vyloučená lokalita dle toho, co jsem měla možnost diskutovat se sociálními pracovníky, kteří tam pracují. Nicméně na těch menších úrovních jsou iniciativy samozřejmě, které se snaží tohle to měnit. Jsou zastupitelé, kteří se vlastně snaží vymyslet strategie. V rámci těch předlet třeba úplně v rychlosti vznikla strategie propojení takové pěší turistické cesty s nějakými zajímavými prvky i pro obyvatele Ústí nad Labem, tak aby se tam trošku dostala nějaký sociální mix, dejme tomu, aby se tam dostali turisti, aby ta lokalita nebyla tak uzavřená. Vzniklo tam mnoho projektů práce s místní komunitou, dejme tomu od Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Myslím si, že kdybych to měla shrnout, tak na té úrovni úplně nižší práce s komunitou, nějaké vlastně dobrovolnické činnosti, tak tam bylo mnoho snah, ale samozřejmě to musí podpořit i ta politická reprezentace, která vlastně v současné době třeba v Ústí, aspoň podle mých informací, moc žádné strategie nemá. Ale nechci jim křivdit, takže jde o moje informace, které já jsem získala v rámci minulého roku. Takže asi takhle, jestli to. No. Moc děkuju a máme tady první dotaz od diváků. Já jenom připomenu, že dotazy můžete klást jak na Facebooku, tak tady v Zoomu. A je tady dotaz pro pana Klápštěho zní. Týká se územní studie v okolí stanice metra Rostily, kde místní spolky požádali městskou část o vypracování studie, která městská část připravila podklady a v podstatě zadání studie, které potom přepsalo odbor územního rozvoje magistrátu. Studie zadání nesplnila a vyšla vstříc pouze developerům. Žádné z těch spousty připomínek, které byly podány, v podstatě nebyly zapracovány. Přesto ta studie byla zapsaná a jde o proces státní správy, takže samospráva vlastně výsledek už nemůže ovlivnit. Dotaz, který klade paní Zuzana Malá, je tedy co s tím? Co s takýmhle případem? Tak to je zase poměrně náročný dotaz. Já jsem sem pomáhal v podobné situaci na územní studii Ďáblice, kde se to podařilo vlastně jakoby místním spolku odchytit v době, kdy studie ještě nebyla dokončena, nebyla zapsaná, kde i pro jako zpracovatel zatím to vypadá, že jakoby to je ochotný vrátit a dořešit ty podstatné věci. Tohle to je skutečně nějaká bolest toho, jak ty územní studie u nás jsou definované, kdy ta samospráva má poměrně malé oficiální pravomoce. Ona je nemá tak jako malé reálně, protože někdo musí rozhodnout o tom, že se ta věc zaplatí a ten někdo je samospráva. To znamená, že si ta samospráva může, jako třeba se to stalo v Komořanech, podmínit, jakým způsobem bude zpracováno zadání, že ho chce schvalovat, jak bude vybrán projektant, jak to bude celé projednáváno a ten proces si celkem dobře ohlídat. Problém je, že když už se to nestalo a ta územní studie je zapsaná,
tak je to docela jako složitá situace i po právní stránce a je to zase něco, co přesahuje trošičku možnosti tady, co konkrétně s tím dělat. A pravděpodobně bychom se museli podívat na to, v čem přesně to zadání nebylo splněno a jakým způsobem s tím teďka jde či nejde naložit. Ale to opravdu to je na toto pořádně prostudovat a věnovat se tomu aspoň 4 hodiny v nějaké takovéhle diskuzi. Moc děkuji za odpověď. My už bohužel opravdu musíme končit, protože už za chvilku začíná další panel. Tak děkuji všem přednášejícím, omlouvám se i těm konkrétně panu Karlu Majerovi, na kterého se teda nedostalo s dotazy, tak snad příště. Děkuji ještě jednou architektu Petru Kláštěmu, architektce Pavlíně Suché, panu profesorovi Karlu Majerovi i vy nás, i vám, že nás sledujete. A my budeme pokračovat v zápětí panelem Principy potřeby udržitelných měst, který měl začít ve 11.30, začne pravděpodobně s malým zpožděním, asi tak zhruba v 11.35, abychom měli aspoň maličkou pauzu. Tak děkujeme za pochopení a uvidíme se už za nedlouho.